nalezená než tady u nás v jeskyni. Tyhle ty ružičky navíc sobě obsahují opál, což výzdoba neobsahuje ten kořená kalcitem. Tento opál byste viděl pod UV lampou, on by svítil zeleně, na všechno svítí fialově. Jsou to drobná zrnka opálu o průměru půl milimetru. Do pravé horní části domu vypustuje komín. Tento komín by si dávno fungoval jako past a do té pastky spadla různá zvířata a ta zde uhynula. Vidíte ty kopie nálezů uvidíte až v další prostoře. Jinak komínem se do domu dostala značná část výplně, to je taky vidět tady nahoře. Kdyby tato výplňce odstranila, tak ten dom může být dvakrát takovej. Útvar, který připomíná hromadu kamení, tak to byl největší známý kráků tady u nás v jeskyni a ten se během doby rozpadl. Protože zde na této straně byl velice strmý, tak se zde částečně zřítil. My až půjdeme dál, až ho objedeme, tak vy uvidíte z jeho horní strany dobře zachovali původní tvar. Teď se přesuneme na druhou stranu tomu malýmu zábraničku. Tady za tím zábradličkem jsou dva stalagmity, tento větší má na sobě jamku vytváří škapávající voda, teďka žádná voda nekape, protože je sucho, menší z profilu, tak to je pan Komenský. A právě vzadu na skále máme malou ovečku. Tak kdo viděl pana Komenského tady toho tak dozadu, a to ne dopředu, ukážu ještě jednou.